Ogesser Battle Royale Double Power. Jdeme na to. No, on za prostě věděl, že mě nemůže porazit, tak jsme se spojili. Tomáši, pokud se správně pamatuju, tak jsem tě minule porazil v obou dvou disciplínách. No, to já si nepamatuju, to já nevím, co bylo za video. Můžete se podívat Tomášovi, je to u něj samozřejmě na kanále a uvidíte, jak se to doopravdy stalo. Tak jo, minuta, tři pokusy, celý svět. Easy. No, tak a vím, kde jsme naprosto přesně teď. Irsko? To asi ne, ne. Ne? Jsi přišel na Irsko? Jo, není. Belgie? No, vypadá to francouzsky, ale zatím to nemusí ještě nic znamenat. To ještě nemusí znamenat Francie, samozřejmě. Jsme tady... Tady je to distance battle nebo country? Co si zapnul? Distance. Jo, distance battle, takže to bych chtělo... Jasně. Frankofonní film, no jasně. To nevím, kde se dělá, ale... Taky nevím. Myslím, že to bude prostě jakoby... Nemyslím si, že to je v Cannes, rozhodně. Nemyslím, ale musíme jakoby... Ale zároveň si nemyslím, že a to takhle, je v Paříži. Můžeme dát guess, protože nás to jakoby posune někam, kde jsme. A uvidíme, jestli jsme... IC Paris XL. A tam se není francouzská SPZka. No. Tak on jakoby festival frankofonního filmu to, může být kdekoliv. Není to v Andoře třeba? Ne, to spíš nahoru, to spíš ta Belgie, nebo Lucembursko, nebo někde tam. No, jsme blíž. Jsme blíž, no, ale jako podle mě jsme úplně jinde, než bychom měli být. Já si taky myslím, ale... Ty jsi pořád ve Francii, jo? Byla to Belgie. A co bylo za město? Namur. Aha. Namur. Super, tak buď tam jsou jenom reklamy, anebo tam je opravdu festival a v životě jsem o tom neslyšel. Asi tam je festival, ale jako ty SPZky nevypadaly samozřejmě francouzsky, ale... Tak to je jasný. Tohle je jasný? Mhm. Jako, co to Banská je? Bystrica. Jo, no tak. To je plně těsně vedle. Kjeres. Popí. Kjeres? Ačkej, Toma de Mustra. Anios. To vidíš tam nějaký město? Ne. Ale musíme něco dát. Rafael García Medio, Lunes. Tak to... Jako podle mě to není Španělsko, já bych to dal spíš Mexiko, Guatemala, no, někam tam. No tak to je jasný, že to není Španělsko. No, to je úplně ale jasný. Ale jako kde to je přesně? To, jako, to vidíš tady tu jakoby no, a tak může to být, betonovou floru. Tak to může být nějaká jako chučí čtvrť ve Španělsku. To absolutně nemůže být chučí. Umoře, no tak absolutně nemůže to. To není možné. Je to Brazílie. Brazílie. No to není. Vole, tam nebyly vlnky. Ale teď to dal někdo, kde je šestej, to jo, není Brazílie. Jo. No, no to bylo to Mexiko, jo, Mexiko, byli jsme blízko jako ve skutečnosti. Byli jsme jedni z těch bližších minimálně. Od třetí jsme. Takže vyřazujem. Keramikloftit, jo, aha, tak to vám nic neřekne. Weltbummler Creation. No, to jsou lidi, co si kupujou v Holandsku jako karavan jezdí s tím v Čechách, to nám nic neřekne. Hnifil. Aha, tak to jo, Hnifil, teď už vím. Že to je tak jako takhle, baráčky, je to u moře, to je severská země, to je Island. To je Island? Hmm. Tak to je Island. Island teda. Můžu ho dát do Portugalska? Můžeš dát do Portugalska, no. Počkej, ale teď kde to bude? U Reykjavíku. To Reykjavík to podle mě není právě. No, no jako přímo Kjavík to asi není, ale... Dej to sem, na to východní pobřeží sem nahoru. Tak to si nemyslím, že, ale dám to tam. No a jsme první. Protože nikdo jiný negesnul. Tak počkej, tak uvidíme, kde to bude, vole. Zase 50 km za náma. No. 37 km za náma. No, já jsem byl na Islandu, vole, jako věř mi. No dobře, tak jsem se vzal, asi nebyl tady teda, ale vypadá to tam stejně. Vodík navíc a je no. To, měl jsi pravdu, je jo, to. Jo, tak to bylo je vejš. To nahoře. Je to, ale pořád. To bylo u Akureyri? No, tam jsi byl, ne? No tam jsem projížděl, je to no, tak? Tak to jsi... Dával jsem si tam buchtu. To bylo přímo. Botanický. To bylo přímo v Akureyri. To je v Akureyri. Já jsem byl jenom v botanické zahradě. Akureyře. Já jsem na buchtu. Nemůžete, ale vypadá to sympaticky, tohle země. Violent. Aha. To nám zatím nic neřeklo. To Albánie, je to Albánie. Jak jsem si říkal, že to není albánská vlajka, to je Tirana. To jo, je, byl jsem. Tohle je centrum Tirany. A ty jsi byl v Tiraně nebo ne? Jo, byl. Byl jsi v Tiraně, no, tak to je jednoduchý. To je centrum, já právě jsem si říkal, vidím červený branding, to je cool. Ale... Jakoby takhle, já vůbec nevím. Když to dáš jako do centra, tak budeme stejně nejblíž, si myslím. Jo, to jo, ale tam je univerzita, takže jako když tady budeme jako koukat, a než to bychom... Tady je nějaká univerzita, ale jestli to je ona, tady, University. No tak to mohlo být. Sports tak. University Tirana. Musíme. Schválně, jak budeme daleko. Možná to nevím, no, já bych předpokládal, tam bude víc ale, než jedna, no jasně.
Počkej, tam je uprostřed. Tam je nějaká jiná univerzita zase kousek od toho. Ne, to bude tady. Vidíš to? Tady je uprostřed ta říčka. Jo. Nebo co to je, takže... Jo, toho tam jak jsem ukazoval. Toho tam, jak ty se tam nestihnul dát. Jo, to nevadí, jsme první. Ty jo, ale ty, kdyby se tam dal, tak seš v podstatě jako podle mě třeba jo. 50 metrů od toho. No jasně. Ty krása, hustý. To je, já si myslím, že tudy jsme jeli, prostě to je jedna z těch hlavních silnic, prostě když jedeš centrem. To vypadá. Přečteš to, ty umíš azbuku? To není azbuka, vole, takové nepoužívá azbuku. Kámo, to je dobrý branding, konečně další země, co má dobrý branding jako Albánie. To není jakoby řecký symbol, ty kočky. A to vadí? Že říkáš, že to je dobrý branding, ale řecky ale je to, to myslím, že to bude tady. Patras, Lukáš Patras? Že to bude tady Patras. Ne, tak jako tady. Tam byly značky. Ale v řečtině. No tak ale, ty musí být vždycky dvakrát. Nigrita. Nigrita. Tak to fakt nevidím. To nebude asi velký úplně. Vidím Korfu, ale nevidím jako, Nigritu. Jako jeden je za náma, což je jako dobrý. Tak my nepotřebujeme být první momentálně, že jo? No. Okay, tady jo, tak to bylo nad Tesaloniky. No a teď je finále, chápu to správně. No a teď je finále, kamaráde. Tak teď se musíme ukázat. Dobře. Tak jdeme na finále, na velké finále. Grandiozní finále. On když to zaklikne, k nám to schodí čas, když jsme poslední dva. Přijde, že tady jsem... Ale Rakach, no tak jako to může být Jeruzalém. Jsem někde už viděl tady ty obrubáky. Jo, takhle to bereš podle obrubáku. No, já myslím, že to tam jako poznáváš. Jo, ne na tady tom konkrétním místě. Mohamed Al-Mula. Tak počkej, jak my musíme někam kliknout. Hele, pojďme to bouknout prostě jakoby prvoplánově. Ne, to nemůžu. 84 km za, takže to... No, ale za ním. No, já vím. Ne, za tím, co to reálně je. Dobrý, je to Dubaj. No, anebo je to blíž k tomu? Jako, nemusí to být, ale... Jsme samozřejmě blíž. Má 10 vteřin, kámo, jestli to teď dá líp, tak jsme v hajzlu. Nesmí. Pojď. Je to Dubaj, já jsem si myslel, to že... To nebyla Dubaj, ne? To je jo, nějaké město nad tím. No jo, ale jako... Ale dobře, je to Dubaj. Jo, je to Dubaj, počkej, jaký to je část. Tady v té části Dubaj jsem nebyl, Šarjach. Ale ono tady je letiště, podle mě. No jasně, to je po cestě na letiště, tady. Tady odsud se... Tady odsud se lítá. Ale poznal jsi to podle obrubáku. Poznal jsem to podle obrubáku, protože tak ta země má vždycky nějakým způsobem unifikovaný, že jo, obrubníky. No jasně. Dal jsem to 6 km od toho místa. To no, ale on nebyl o tolik dál od tebe. Nebyl. To jako no. To byla halus prostě jako čistá. Tak jo, druhý kolo. První jsme vyhráli. Carnitas, no tak to je jasný. Mexiko. No jako vypadá to jako Mexiko, že jo. To bude podle mě. Na první pohled. No. De Mexicali. Nejsem si jistý. Teď ale kde je Mexiko to bude? Mexico City dáme. No. Taková ta jistotka. No. 627 km. No teď počkej, až to tam lidi nasázej, že? Tak já můžu dát něco jiného, ale tady je tolik lidí. Durango? Jsou... Cože? No dej tu mapu. Durango. Tak to jsem Duranga, ty vole, to jsem netušil, že v Mexiku. To je, no tak jako klesáme, ne? Tak jo, jako ale, rapidně. Hele, budou tam lidi, kteří si budou myslet, že to je třeba... Jako Španělsko, jo, takže jako neplejtval bych naše gesy a normálně bych prostě jenom existoval. Zatím. Ty to tam všichni nahážou a budeme hajzlo. No, dobrý, ale... Jsou za náma asi tam dost, tři, jo, takže tam to není potřeba řešit, ale si jo, ten, co má nejvíc prostě jako cizinecký jméno... Tak je úplně mimo. No, my už jsme skoro na konci, oni už našli podle mě, kde to je. Jsme asi našli, ale za vteřinu vypadává... Pokračujeme dál. To bylo takhle na severu. To bylo u hranic. Mexicali, aha, jo, ono Mexicali je město přímo, tak bych věděl samozřejmě. Tím pádem to dává všechno smysl. Teď už jo. Nevadí, prostě jako jednou jsme vyhráli, můžeme vyhrát i znovu, jsem tím úplně v klidu. Jaká Asie. Vypadá, veď. Culture, nebo co to tam bylo? Bután. Thimphu. Bután je... Tam, přesně. Tady někde? Jo. Jsem ukazal. Tady někde? Jo, tam. No. A kde je Ministry of... Já bych hlavně něco dal, 25 vteřin. No to v pohodě. Počkej, National Memorial. Mini Dairy Plan. Já chci najít tu...
Kámo, vykašli se na to. Tady, Ministry of Education, to bude někde u toho. Chápeš, prosím? Tvá, někde je blíž, někdo to našel. Blíž? No. Jsou takový šmejdi. Teď kdybys, kámo, klesl na poslední místo, že by to všichni našli. To bylo fakt, to bylo jako extrémně všichni. To bych prostě přijal tu prohru, když jsme byli daleko. To pak někdo to dal do Chile? No, on to bylo tady dole. Aha, tak no, nic. To bychom hledali dole. To bylo jenom, že to asi zaštítěný ministerstvem. Aha, královská jako botanická zahrada tam byla. 62 km v Butánu, v klidu. Nikdy jsem tam nebyl, ale to on se vypadá jako UK. To vypadá hodně, jo. Dokonce se tam jde vlevo ještě. Já jsem si říkal, jak to, že my jedeme vpravo, ty couváš poslední. Já couvám, já jedu v protisměru. Dal bych to třeba do Isle of Man. Tak tam asi ne, ale to vypadá jinak, ne? Tak proč ne? No, takhle to tam nevypadá, bylo mě. Nebyl jsem tam samozřejmě, ale nemyslím si, že to tam takhle vypadá. To vypadá jak suburbs prostě velkého města, 33 vteřin. Birmingham. Luton bych dal kam. Birmingham. To bylo možná... Jo, jako v Birminghamu ne, to takhle podle mě druhý nevypadá. Druhý je za náma 18 400 km. My hrajeme podle mě s lidma, který jsou jako... Loupáci. No ale teď to tam všichni nasázejí. Já bych řekl, že to je Luton, kámo. Uvidíme, co to bude. To není Luton. Já... Ne? No, to je Burkin Hall. Burkin Hall, no. Tak dobrý, no. Kolik? 8 vteřin, tak to už asi nestihnou. Já jsem v klidu. Jsem ochotnej zůstat prostě tam. Tak čum, jak je to tak Luton, pojď. Kámo. Sleduj to. Tak ne. Je to Irsko. Wicklow. Je to Irsko, vůbec to není Británie. To nevadí, to nevadí. Kdybych chtěl do Isle of Man, tak jsme blíž reálně, ale... No, no možná ale jo. To nevadí, ježišmarja. Tak tady je to krásný. Rumunsko? Jako... Košice Pezinok. Tady jsem zmatený, protože to nevypadá na první pohled jako Asie. Ken's Dance Festival. Ach, to mi nic neřeklo. Hele, ještě to byl Kenya Dance. To, jestli to nemůže být, no to by mohla. Jestli to není nějaká Afrika, no to je Afrika. Tak zkus Kenya Dance Festival. Kenya je u Somálie. Pravo. Tam, ano. Nairobi. O, ne, nemusí to být nutně Nairobi, ale může to být Kenya, reálně. Jako druhé 44 km za náma. No. Možná je Stama. Možná je Stama. 4 km, no, tak to dal... Taky do hlavního města. Dal to blíž, ale jako já se s ním nebudu. A 10 vteřin, to je jako v pohodě. Já ale nebudu se s nima, je. Je, jo, 5 vteřin, dobrý. Oni vypadají teď, hele. Oni to bylo Google. Oni vůbec nevědí, kde to je. Teď jich muselo strašně moc vypadnout. No, byla to Kenya a bylo to tady. No, jasně, tam to znám, Meru. Meru. No, Meru. Tam to je moje oblíbené místo v Kenya. Klasický Meru, jako vypadá to tak dost prostě. Asi jo. Tak ke značce, jeď. Tam tím směrem, kterým jsi jel. Prato evropský, nějaký Toskánsko. No, tady už nám prostě to řekne, úplně v klidu. No, jasně. Abrantes, no, a noci třeba Francie, ne? To bys... Ne? Za Novas to bude spíš Španělsko, ne, než Francie. Bych si typnul já teda. No, zmizela ta značka, která tady. Tady, jsi přímo před ní. Jo, super. Ještě nějakou? Tam je ještě. No, já dám guess, tak či tak, ať máme prostě. No, ono jako, my budeme daleko, ale vlastně to nebude tak hrozný. Protože oni jsou úplně marní. Jo, stop. Já bych si typnul, že to je Portugalsko, Španělsko. Nebo jako, že někde to hranice Španělska s Portugalskem, nebo něco takovýho. No to říkám, no tak dokonce to bylo vyloženě Portugalsko. Bylo Portugalsko, OK. Bych si typnul hranice. To se může stát občas prostě, jako takováhle. A tady se ukazuje prostě, jak jsem říkal na začátku, že víme, že mě neporazíš prostě. Tak... Tomáši, porazil jsem tě dvakrát v videu. Ale to prostě neplatilo. Tady si myslím, že jsme v Ázii, jako nedal bych za to ruku do ohně, jo. Já si to ale typnul bych si, že jsme v Číně někde. Jiangkang. No takhle, to jsou čínský znaky štráse. Určitě, jo, teď je otázka. Jo, to je... Jiangkang štráse, jo, to je moje oblíbená. Je otázka jako kde, no. Je to spíš Tajvan než Čína? No, teď říkám Čína, ne? No. Klídek. Nerozumím. Tak to dej někde k Tajvanu dolů. Takhle, zkusíme, jestli je nebo není. Jo, ale možná... 68 km. Ale taky Tajvan. No, tam může mít přesně Tajvan, ale on to vůbec Tajvan být nemusí. Jak. Nemusí samozřejmě, ale...
Už to být Hongkong klidně. No, je to působí prostě moc civilizovaně na... Tajvan. No jasně, je to Tajvan. To je na Edu TV. Je to Tajvan. Hmm. Tak to bude Taipei. Jako jsme na tom dobře asi, v pohodě. Jo, jako za mě to vypadalo víc jako Tajvan, jo není, tak to je Tainan. Tainan, mhm. Já jsem to vypadalo spíš jako Tajvan, než jako Čína prostě a očividně podle všech lidí to tak vypadalo. Hmm. V pořádku, jeden vypadl, lepší zůstanou, my vyřazujeme dál Austrálie. Ne, to je americká... No, to bude, no. To je nějaká Arizona. Hrozně dlouhá cesta pouští někde, no. Někde na Route 66 bych to... Nevada? Myslíš? New Mexico? Spíš, takhle Arizona, New Mexico bych to dal dolů, no. Kde je Route 66? Vejš. To je 40. A ty víš, kde je Route... No vede to z Chicago do LA takhle dolů. Aha, no to nevím. To bychom našli, kdybychom chtěli. Ale už na něco klikni. No. Tuk. No. Happy reservation. Jako možná, kdybychom někam jeli, jo? Jo, no, je, ne, tady nikam nedojedeš. To jako, to je bezpředmětný. To bychom musel najít... Fascinuje, že tady je prostě jako... To bychom musel najít tu cestu z toho... No, tak teď rychle. A teď kam? Nahoru nebo dolů? Nahoru bych. Do Nevady sem. Tak to zkus tak to do New Mexico. To nestihnu, to nestihnu. Kde to bylo? Cože? Cože? Zase s tou Amerikou jsi nebyl vlastně tak blbě, že jo? Jenom to byla Jižní Amerika, ne? A ta SPSka vypadala fakt americky. Tak jo, tohle bylo pro dnešek všechno. Jedna výhra, jedna prohra. Koukněte se k Tomášovi, tam jsem si dal dvě výhry a... Prostě my v tom budeme dál pokračovat. Zase někdy. Čau. Čau.